Potkal jsem tě jednou na ulici v Blavě. Byla noc a měli jsme už trochu v hlavě. Cítila som to zrazu hneď poprvé. Ty a já jsme stejní, oba dva jedné krve. Já věděl jsem to hned, že padla klietka, řeklas. Máš pery modré, ako čučorietka. Mala som tušiť, čo asi nastane, keď si chcel preložiť, čo je to boskanie. Najednou zatoužil jsem být jak vlajka česká. Ja v tvojich dlaniach meknem, ako o Vianociach cím. Každá česká vlajka má slovenský klíč.